Šťastné a veselé vám všem. Každým rokem je to stejné. Když se přiblíží ten vánoční čas, najednou jsme k sobě vstřícnější a ohleduplnější. Škoda jen, že nám to jaksi moc dlouho nevydrží. Ale teď jsou tady Vánoce a s nimi hezké a šťastné chvíle a pohoda. Chci proto využít této příležitosti a vám všem popřát všeho dobrého a především stálého zdraví. To je důležité mimo jiné také pro náš rodinný rozpočet, protože nemocný člověk zanedlouho nebude mít šanci na přežití, když zůstane jeho kapsa prázdná. Je třeba popřát také trochu toho štěstí, protože ať děláme, co děláme, bez štěstí to není ono. Nesmím také zapomenout popřát vám pořádný krajíc lásky a porozumění, aby život nebyl smutný a člověk se necítil sám. Jsou Vánoce, radujeme se, prožíváme chvíle blaha a spokojenosti. Ale ne všichni na tomto světě mohou to pěkné prožívat s námi. Přejme si proto do budoucna, aby život na téhle zemi byl stále šťastnější pro nás, pro všechny. Aby lidé už nemuseli prožívat chmurné chvíle, válek, katastrof, bídy a utrpení. Pokud vaše vánoční dárečky jsou již zabaleny, cukroví upečeno, stromeček připraven ke svému poslání, tak si v klidu sedněte k šálku dobré kávy či lahodného čaje, nebo ke sklence vína či něčeho ostřejšího, seďte, sledujte padající sníh za oknem a vychutnávejte si to tajemné kouzlo Vánoc. To vám z celého srdce přeji, tak tedy šťastné a veselé, přátelé.